dvojka, vole. Kde mám bejt? Dvojka. Já jí to je Pavlova. Počkej, proč bych chtěl jít na Davidskou? Tam nic neměl Davidskou. No, tak to můžete rovnou domů, ne? Nebo do krosu. Do krosu? Jo, no jsme venku právě. Do krosu s váma, kuče. Na ostatně rozdočí. Maximálně do krosu. No. Jaký vlastně? Do krosu. Ne, stát, ty vole. Jdeš na techno? Jo? Jdeš na techno, Ráďo. Jdem do krosu, tak jo. Jdem do krosu. Teď? Tak jdem všichni do krosu. Jsme na krosu, jsme v krosu. Já taky nejedu, že jo. No tak jo. Já už jsem starý. Já jdu do krosu, teda kluci. Já nejedu, ty vole. Mladá, my máme sraz v krosu. Tak já nevím, kluci. Jdem do krosu. Škoda, stran jsem nikdy nezbalil, ty vole. Já jedu domů. No asi jdem malou. Ne, já jdu do krosu. Počkej, já si někdy nebudu demčku, ty vole, tam jdou lidi. Tak se složíme na trošku do krosu. Já jdu asi jedným směrem, vole. Stejně ne, nebydlíš. Já jdu na houba. Pojď do krosu, ne? Ondřej, sobota, jo? To je houba. Ne, do krosu.